Já bych měl teda dotaz, jestli nevíte, jak to dopadlo vlastně s Antarsiou, nebo jak je na tom vlastně ta radikálně levicová koalice Antarsia a případně jak je na tom přímo naše řecká Socialist Worker Party. Takže jste to slyšela, nebo ne? Já jsem slyšela to Antarsii i jako dostali podle mě kolem procenta, ale nejsem si tím fakt jako jistá. Jako nějaká podpora tam byla, ale jako byl viditelnější třeba tady na ulicích jako v rámci plakátů, či potom jako v reálu. Takže to bylo prostě jako dost marginální. Ale co bych na to jako chtěla poznamenat, tak ono vlastně takových podobných menších levicových subjektů, které jasně já nevím, že nejsou podobné, ale prostě optikou nějakého potvrdeného voliče se můžou jevit podobný, tak je hrozně moc. Třeba jenom ty komunistické strany jsou oni kandidovali 4, mimo ty velký KK ještě 3 menší, které byly taky komunistické. Takže je to jako problematický. No, k Antarsie jenom to, že vlastně Antarsie je mnohem silnější jako v rámci sociálních hnutí, než ve volebních výsledcích. Její program je vlastně ještě radikálnější než program Syrizy, protože oni na rozdíl od Syrizy požadují vystoupení z eura a z eurozóny, protože tvrdí, že v rámci mechanismu jednotné měny vlastně není možný se rozloučit, rozejít s politikou austerity, prostě politikou neoliberalismu, která je vetknutá v těch institucích. To je taky jako velký test, který třeba Janis Varoufakis říká, že my se teď pokusíme změnit eurozónu zevnitř. O tom, jak to dopadne, vlastně se nikdo nedovoluje odhadovat. Takže to je ten jeden jakoby důležitý programový rozdíl, to znamená, jakoby, že Antarsia odmítá euro a eurozónu jako takovou. A je to vlastně taky otázka, která se vede napříč tou antikapitalistickou levicí, kde jenom pro český kontext si musíme uvědomit, že antikapitalistická levice jde napříč Syrizou, Antarsií a těma dalšíma skupinama, že je to mnohem společensky akceptovanější proud, než by byl třeba tady v Čechách. A vede se velká debata o tom, jaká je vlastně jaký jsou ty další správné kroky, nebo jak by se mělo dát postupu. Jestli by se všichni, kteří si myslí, že ten systém je dál neudržitelný, měli vstoupit do Syrizy a v rámci Syrizy působit, což poskytuje, řekněme, větší publikum a na druhou stranu jste organizačně svázáni s tou stranou, to znamená, nemůžete úplně vždycky jednat, jak by se vám zachtělo. A nebo, a to je pozice třeba Antarsii, jestli být mimo Syrizu a být organizačně nezávislý, to znamená, vás nesvazují žádné jiné stranické mechanismy. Na druhou stranu to publikum je limitované jenom na ty kapacity, které sami máte, které můžete oslovit. Ta debata teď bude dostávat nový rozměr díky tomu, že Syriza je vládní stranou. A co si myslím, že je pozitivní, ale na tom posledním vývoji a na té řecké levici je to, že se až na KKE, že se podařilo hodně otupit takové ty sektářské ostny, které byly. Že vlastně jako velká část ta levice spolu diskutuje, jako když nechám pasok, který ale vlastně levice je taková, Tak když opravdu myslím lidi, kteří jsou aktivní, kteří organizují, kteří jsou jako v různých družstvech, v různých okupačních výborech, v různých hnutích proti vystěhovávání, tam je řada takových hnutí, které bojí třeba proti vystěhovávání lidí, kteří nemůžou zaplatit nájem a tak dále, tak vlastně je to hodně otevřená a v tom nejlepším slova smyslu jsou družská debata. To prostě, jo, můžeme se lišit v nějakých jako taktických otázkách, ale jde nám vlastně o to samé. A tak jako já bych asi zmínila, že já jsem tady třeba byla na dvou demonstracích, jedný studentský a jedný ke stávce. A třeba na té stávkové demonstraci, jako bylo to, že byla hrozně barevná, hrozně jako vizuálně jako pěkná. Takže mě na ní vlastně zaujalo, že potom v rámci toho portu byly zastoupeny hrozně různý skupiny.
teda od těch různých odborů, kde teda jako nejkomičtější by byl kontingent slovenského metra, které už se 10 let staví, a 40 let staví lidé. Nicméně už má svoje odbory. To je jako taky něco poukazuje, jo. To není jenom humorná historka, ale že je to jako ta odborářská tradice, prostě to odborářské zázemí, vlastně jako hodně, hodně zásadní. Ale že v rámci toho pobodu vlastně byl i kontingent anarchistů a prostě se tam fungovali a jakože řečtí anarchisti, to není žádná legrace. To je prostě potyčky s policií, která je ale jako v Řecku hodně brutální, molotovými koktejly, to je prostě nová. A nicméně jako normálně fungovali v rámci toho pobodu, potom tam byl kontingent mladý Syrize, potom tam byl kontingent vlastně Kýpy, což je tady místní antifašistický. A vlastně všechno to bylo v rámci jednoho pobodu, v rámci té stávky, ale stejně tak spoustu těchto skupin bylo třeba zastoupený i v rámci toho pobodu studentského na 17. listopadu, který v Řecku je připomenutím povstání proti chuntě, kdy přímo 17. listopadu v roce 70 přitek na Athénskou politechniku vjel tank a zabil tam prostě nějaký lidi a spoustu jich zranil. Takže to je jako 17. listopad tady. Ale jak říkám, že prostě ty nevraživosti jsou asi docela otupené. Teď samozřejmě uvidíme, co s tím udělá ta Syriza. Protože je vlastně asi taky důležitý připomenout, Syrizu samozřejmě nebylo jenom levičák. Byť je třeba jako zajímavý se podívat na volební mapu z roku 2009 a teď konec roku 2015. Protože vlastně, když uvidíte tu mapu Řecka, tak spoustu těch oblastí, ve kterých vyhrával Paso, právě třeba v tom roce 2005, tak teď má Syriza. Jo, jako hodně se překrývají, takže je vidět, že to potenciál může znamenat v rámci toho stranického systému, protože si prohodí pozice. Nicméně, jako Syriza, jsem se bavila tady s mou řeckou kamarádkou a ptala jsem se právě, komu jako volila rodina. No a ona říkala, že třeba její prarodiče, který vlastně celý život volili novou demokracii, tak prostě teď volili Syrizu. A spoustu lidí takhle je vlastně jako nespokojená s tím, jak to funguje, nebo s tím, jak to fungovalo, už třeba nevidí ani jako jiné východisko, než prostě zkusit nějakou jinou změnu. Stejně tak ale i zase lidi, kteří by třeba za normální okolností volili jako radikálnější subjekty, tak volili přesně tak, že bylo potřeba prostě podpořit, aby ta Syriza měla co největší volební zisk, aby teda mohla zkusit třeba změnit aspoň něco. Takže vlastně momentálně ta Syriza jako hodně rozkročená a ten její elektorát je jako hodně různorodý, což si myslím, že teda teoreticky může být jako třeba taky problém. Nebo že to může být výzva, ne problém, ale výzva. Tady padla zmínka mezi řečí o tom, že koalice s Anelem oddálila vojenský půjč, tak mě zajímalo, jaké je riziko nějakého postání zodpovědných, že policie nebo armáda vezme útokem vládní budovy, postaví ke zdi rozhodovačné ministry a nastolí pro Evropskou úspornou hundu a podobně. Takový není taková záruka. Bych rád věděl, samozřejmě, jak velké riziko, že něco zajímavého nebo nebezpečného provedou nacisti ze Zlatého úsvitu. Nebo jestli se dá očekávat, že bude taková odporná parlamentní dekorace. No tak jenom k tomu převratu, jako já si to nemyslím, já si myslím, že to je prostě takový týpek, jo. Ale nevím, třeba v letu, ale prostě nemyslím si to. Na druhou stranu Zlatý úsvit, to je to jako problém, jo. Protože samozřejmě Zlatý úsvit není jenom parlament. Prostě aktivity Zlatého úsvitu jsou na ulicích, prostě teď polovina poslanců a nějaký další lidi ze Zlatého úsvitu jsou ve vlastně už prostě jako přes rok a čeká se na soud a jsou obviněný ze spolupodílnictví na vraždě, kdy prostě před rokem a tím byl zavražděný antifašistický rapér právě lidma, který měl přímý spojení na špičky Zlatého úsvitu. A potom ještě mezi těma obviněníma je prostě zločinný spolčení, nelegální držení zbraní, násilí prostě a se Zlatým úsvitem jsou spojení
prostě různý jako zmlácení imigrantů, další prostě vraždy a to pak jako není sranda. Třeba tady v Solně jako tolik nejsou. Já vlastně vyložený lidi ze Zlatého úsvitu jsem viděla akorát ve volební místnosti, kde jsem se byla podívat. Měli jako mikinu Zlatý úsvit, úplně na feru. Jo, a ty bych se, já jsem se spodila, tak jako různě ty věci a třeba ty bych se vyhodit netroufla, protože to prostě jako z toho šel fakt strach. No, a co je blbý, je, že třeba když se ví, že v rámci athenské policie volilo přibližně 40 nebo 50%. Protože policie tady to fakt to jako není legrace. Já třeba zase, jak jsem byla na té demonstraci, tak protože byla dlouhá, tak já jsem odcházela dřív. Ale kdybych tam zůstala ještě o trochu díl, tak schytám jako slzák a nějaký mlácení. Navzdory tomu, že prostě to byla naprosto poklidná demonstrace. Spekuluje se, co s tím Syriza udělá, protože v rámci jako jejich řad a velice pikantně třeba ministr vnitra se sám dostal do potyčky s policií v roce 2013. Jo. Takže se řeší, co s tím Syriza udělá, jestli nějak jako omezí třeba ty pořádkové jednotky, co jsou prostě ty nejvíc brutální těžkohoděnci, ty nejradikálnější, ty prostě nejvíc jako neonáci. Tak jestli s nima něco udělá, uvidíme, jestli to koaliční partner dovolí, nebo případně, jestli to prosadí s někým jiným. Ale to je tak, jako může to být problém, může být problém i to, že prostě ta policie třeba může krýt ten Zlatý úsvit. Ale jako v rámci toho parlamentu nevím. Myslím si, že tam jako nic moc dělat nebudu, ale jako říkám, prostě jádro aktivity je v ilegálních aktivitách prostě nikde jinde. A tam je třeba v těch Aténách. Já jsem tady si myslíte, že je vůbec reálný, že by ta Syriza, když bude uskutečňovat ten svůj program a splní sliby a současně bude platit dluhy, jestli to je možný. Že bych řekl, že je ve značně těžké situaci, že to je téměř kvadratura kruhu. Nebo jinak by se dalo říct, že jestli vůbec, když nějaká strana vyhraje volby, takhle drtivě. Takže pokud zůstane Řecko v Evropě, tak nutně narazí na tu, nevím, ten tlak těch bank a těch ratingových společností všech, který prostě budou nutit, že jako i politické budou tlačit prostě někam jinam, než to, co chtějí. No je to, tak jestli můžu, je to samozřejmě velká otázka. No, to, že Syriza vykopla takhle ten míč té politiky, řekla konec úsporným opatřením a už se nic platit nebude, tak samozřejmě našlo určité pochopení u některých politiků v Evropě, takové velmi nevýrazné, opatrné, ale ta politika austerity prostě nevyhovuje úplně všem. To se tak zdá, že to je jako konsenzus. Ale mě překvapilo například, že se podařilo prosadit věc, která se úplně nečekávala, Mario Draghi, to je bývalý italský představitel, a taky není žádný jako velký levičák, ale teď šéf Evropské centrální banky, prosadil kvantitativní uvolňování a nákup těch dalších dluhopisů. Což je politika, která velmi rozhněvala Německo a německou politiku, která velmi drží ta úsporná opatření. To znamená, že Syriza může hrát jakoby roli takového průkopníka, toho odlehčování vlastně jako změny kurzu evropské hospodářské politiky, která vlastně nemusí být vůbec tak radikální, jak se to teď zdá, protože když čtete ty některé mediální výroky, tak to fakt vypadá, jako kdyby Syriza prostě chtěla vyhlásit celé Evropské unii válku. Ano, to je něco složitější. Otázkou je, co všechno se podaří prosadit a jak potom ta dohoda bude vypadat, protože tak nebo tak, to jednání se Syrizou, respektive jednání o restrukturalizaci řeckého dluhu, nás bude přibližovat pořád víc a víc k nějaké fiskální unii celé Evropy. Protože v momentě, si to představte, jako že máte eurozónu a že by to byl jeden stát a v tom rámci toho státu by vám kolabovalo třeba zdravotnictví. Tak nemůžete říct, že jo, tak jakoby nebude zdravotnictví fungovat. Prostě tam nalijete peníze.
To je stejné jako s tím Řeckem, to je prostě ten dluh z 85% HDP je nesplatitelný, to znamená část se prostě odpustí, odpustí se na straně těch věřitelů z eurozóny, prostě odepíšu od toho. No, ale prostě začne jakoby vážná debata o mnohem pevnějším svázání těch jednotlivých měn a buď to přeroste do nějaké opravdu jako fiskální politické unie, pevnější, nebo toto euro rozdrtí. Já si myslím, že toto euro nerozdrtí, protože pořád si myslím, že zejména pro Německo, který je jako hlavní hospodářský motorem Evropy, je ta velká jednotná měna, ten velký jednotný trh výhodnější než ty partikulární měny a tak. Ale jakoby uvidíme, co z toho zejde. No, jak zítra budeme mít první kolo jednání, tak se na to zjedná. Já si třeba myslím, že prostě momentálně fakt je výhodný pro eurozónu, pro věřitele i pro Řecko, aby se prostě na něčem dohodli. Jo, a jako samozřejmě Řecko je tady jako zdánlivě v pozici toho slabšího, ale to by to fakt ničemu neprospělo prostě, kdyby jako ostatní státy a zejména Německo řekli prostě jako fakt oh, budeš to platit, nic se škrtává to. Nebude to fungovat prostě, já si myslím, že to není reálné. Ale co je ještě zajímavé a co asi vlastně ještě nepadlo, že právě Syriza docela odmítá jednání s tou takzvanou trojkou, což je Mezinárodní měnový fond a Evropská banka a Evropská komise, ale chce to jednání přenést vlastně na tu jako demokratickou, na tu volenou úroveň, to znamená třeba na úroveň Evropského parlamentu, kde nebude více méně v pozici slabšího, ale bude tam jako teda plnohodnotný státu demokratického společenství. Jo, což je samozřejmě strategičtější, než když jednáte právě jako s bankou nebo s tím měnovým kurzem, který vlastně nepodléhají žádné demokratické kontrole, s tou komisí je to taky diskutabilní. Takže to si myslím, že je jako potřeba zdůraznit a že to může být jako pro Řecko velká důležitá karta, že to právě tu dobu přenese takhle. A jak už on zaříkal, ono samozřejmě, ta politika austerity, ono to není výhodný. Jako pro spoustu těch států tím trpí, nejde se proškrtat k prosperitě. A právě Řecko jako teda velice extrémní případ ukazuje, že to fakt jako nefunguje, že je prostě potřeba na to jít jinak a že je na to potřeba jít jinak nejen jako z toho vyloženě praktického účetnického pohledu, ale na to, že to je prostě opravdu nějaký jako komplexní mechanismus, ten dluh. A jeho vlastně nějaká další zpráva nebo další operace. Tak jsme mi teď připomněla ještě jednu důležitou věc, že v rámci řešení toho dluhu, vlastně kromě toho, že Syriza vlastně to nechce řešit tady s trojkou, tak je mnohem ofenzivnější a říká, že by se měla svolat Evropská konference o dluhu, která má připomínat tu Evropskou konferenci z roku 1953, kdy byla část dluhu odpuštěna Německu, západním Německu za druhou světovou válku, že by se měla svolat taková celoevropská konference o dluhu, tedy, a to by se netýkalo jenom Řecka, že to by se samozřejmě týkalo Španělska, Itálie, Irska. No, takže to by byla, a to je jako velká politická ofenzíva, kterou vlastně tady Syriza předvádí. A jakoby je to nahrávka, která se dá využít, ale která se dá taky využít v tom smyslu, že tady dosavadní vládcové Evropské unie řeknou, že nic takového nechtějí, že chtějí jako jednat na úrovni trojky a tím jasně ukážu jako svoji neochotu vlastně to přenést na nějakou aspoň kvazidemokratickou úroveň, řekněme nějakých volebních zástupců, protože samozřejmě trojka je nevolená. Tam není nikdo, kdo by byl volen. Se tam vybí další nějaká otázka či komentář? Já jsem se chtěla zeptat o menšinu v Řecku, jestli viděla nějaké strání přítomnost nebo viditelný, jestli byli, a co slibuje Syriza na menšiny jako Turci, Albánci, Makedonci, který existují vidle, protože žádný stát světy není etnicky čistý, takže jestli jsou přítomný, jak mají strany, nebo co slibuje Syriza, protože jsem slyšela, že i sám Alexis Tsipras je polomakedonec, jako já, podle své matky, takže zajímáme i etnické menšiny, protože v Makedonii máme albánský partii, strany turecký a různý romský taky.
Takže můžete říct něco o menšině v Řecku, co se děje? Jestli je tam nějaká zmína? Je to jako třeba ostatní, třeba to se jako není vyloženě menšině, ale týká se to imigrantů, no, což je docela podstatný, že by vlastně měli mít, nebo je plán, je otázka, jak se to povede, ale je plán, že vlastně všechny děti, které se narodí imigrantů na řecký půdě, tak dostanou automaticky řecký občanství. To je něco jiného, já jsem mluvila o domorodné menšině. Jestli jsou vůbec, protože slyšeli jsme o imigrantů. Já jsem v Slovně, která je jako docela homogenní, takže nevím. Homogenní. U nás není, na druhé straně hranice máme hodně menšiny, různý, takže různý jsou, no. A v Řecku oni neuznávají žádné. A co udělá Syriza o menšině, protože jsou. Turci jsou. Albánci taky, Epirus, Romy taky. Můžu ještě nějaké příspěvky z publika, prosím? Já bych se zeptal, jak vlastně na tuhle politickou situaci reagují řecký média. A když bych třeba srovnal řecký a český média, tak je v Řecku jakoby víc těch levicových médií, nebo je tam víc levicových novináků, třeba Republika a podobně. Řecký média to je legrace. Řecký média já sleduju jako hodně zprostředkovaně, protože samozřejmě řecky nemůžu natolik dobře, abych tomu jako úplně rozuměla. Nicméně já jsem třeba jako sledovala anglickou verzi jinak konzervativního deníku Katy Marin, která jako jel pak hodně proti Syrize a co vím, jako kamarád, že všechny velký média, nebo a že je tady hodně třeba televizí, a televizí je opět jako hodně důležitý médium. Řekové hodně koukají, třeba jako ženy kolem 50 let jsou schopný koukat v průměru 8 hodin na televizi denně. Jo, to je prostě to hrozně moc. No a že ty samozřejmě všechny podporovaly vládní strany. A ještě pro jako by nastávaly komické situace v tom, že třeba dětský kanál, který normálně měl prostě nějaký pohádky, tak vysílal předvolební prostě, bylo to mělo být interview s premiérem Samarasem, ale byl to v podstatě jako předvolební agitka. Jo, a dětský kanál. Takže je to fakt jako hrozně komický. Na druhou stranu bylo jako zajímavé, jak na to právě Syriza reagoval, kdy Tsipras udělal živý chat přes Twitter prostřednictvím Press Project, což je alternativní médium, působí tam třeba i hodně jako zahraničních novinářů, kteří jsou v Řecku. A co se týče třeba těch sociálních sítí nebo různých alternativních médií, tak to jede pak hodně právě jako v souvislosti s tím, řekněme, až jako hegemoní, kterou vytváří ty média. Ono to jako částečně souvisí s tím, že spoustu médií, které ať už tištěných nebo i vlastně různých televizí, případně rádí třeba jako veřejnoprávního charakteru. Oni existovali před krizí, ale spoustu z nich prostě bylo přinucených v souvislosti s krizí zavřít. A postihlo to především ty jakoby levicově orientované média. Samozřejmě i pravicově, ale vlastně ty levicově nějak jako víc. Takže, jak říkám, reaguje se na to hodně prostřednictvím těch alternativních kanálů. To i vlastně je jako hezký vidět, když sledujete obecně, nejen jako Syrizy, ale třeba já jsem sledovala i Twitter nebo Facebook Nový demokracie, tak jako ta komunikace je tam fakt hodně silná. Na rozdíl od jako českých stran, třeba co je jako možný vidět. Tak je to fakt jako důležitý kanál, ne pro ty levicový subjekty, ale i pro ty pravicový a pro všechny. Že to je jako prostě velká záležitost. A je vlastně zajímavý, že se tam daleko víc projevují ty politické identity. Když vlastně jsem koukala třeba na předvolební klip Nový demokracie, tak to bylo prostě jako strašně konzervativní už nějak jako samo o sobě a potom klipy Syrizy byly takový jako veselý a rozjásaný a barevný a prostě takový hrozně jako půle. Je to blbý to říct, ale jako ono to tak fakt bylo. Takže že je tam fakt jako hodně vidět takový rozdíl. A co se týče třeba českých médií, tak jako ono současný, jako to jak se o tom referuje, tak jako já se jako trošku směju, protože mně to přijde jako úplně absurdní. Jak se dím, ale ono to není jenom záležitost českých médií. Ono se Syrizou straší, tak prostě fakt jako všude možně.
Ale právě protože na Twitteru sleduju několik řeckých novinářů, tak ty právě těch jako spíš levicových nebo spíš alternativních, řekněme, tak ty jsou z toho prostě úplně hotový, jo. Ty by jako konstatovali, že to fakt není ta bitva o Středozemi, že prostě jako Tsipras fakt není ani Che Guevara, ani Sauron, prostě nic, jo. Že jim to přijde vlastně fakt až jako moc. Teď měla velkou kritiku vlastně obálka ekonomistů, na kterým je syn Menuše, prostě nějaká soka taková ta anglická, a která míří pistolí jako na Německo, což je prostě vlet jako opravdu totální. Ale český média to tak jako dramatizujou. Na druhou stranu mě se to povedlo se včera dostat ke komentáře, které vysílání 24 jazyk, tak se mi to zřejmě povede znova. Možná trochu korigovat ten diskurs, který se prostě jako děsí, jako odepisování dluhu a vůbec jako celého toho konceptu, jak to chce si za nějak jako radikálně měnit. Jo. Takže je to jako veselý, ale ty řecký média na tady jsou fakt jako moci. Právě proto, že byly tak strašně jako na straně těch vládních stran. A teď je vlastně otázka, co to udělá. No, že jestli jako budou proti vládě, nebo jestli se jako samozřejmě nějak jako pragmaticky přizpůsobí, ale to bude prostě poznat až jako za nějakou dobu, ne teď. No, já samozřejmě nejsem ani opravdu odborník na řecká média už, protože mám vždycky 4 slova asi. Z nich asi 3 budou nějak politicky vyhraněná. Ale co je zajímavé, je to, že už vlastně v roce 2003 byla velká aféra kvůli tomu, jak v rámci škrtů se měli rušit veřejnoprávní média. A vlastně ERT, to je i radio nebo televize dokonce, mám pocit. Já si myslím, že to je obojí, ale to je obojí. No, tak ta přešla pod samosprávu zaměstnanců. Takže oni byli všichni oficiálně propuštěni, vyhozeni, ale nenechali se rozpustit ani vyhodit a od roku 2003 vysílají, takže... 13. Takže nějakých 22 měsíců, je to tak? 14, jo. Takže zhruba 22 měsíců už samosprávně probíhá vysílání. A což je vlastně příklad, to je příklad toho, jak krize vytváří nějaké nové systémové alternativy. Takových alternativ bychom v Řecku našli celou řadu, včetně různých továren, podniků, které byly zavřeny v důsledku krize, nicméně zaměstnanci si je znovu otevřeli a produkují tam něco, co je zrovna potřeba nebo co zrovna dovedou, včetně továrny, která dřív vyráběla nuši pneumatiky, ale protože majitel už zavřel a tak, protože technologie na výrobu pneumatiky je složitá, tak se zaměstnance rozhodli vyrábět něco, co by mohli, čím se mohli uživit, a tak začali vyrábět prací prostředky. Prací prostředky a distribuují je v sousedství té továrny a za to dostávají tam od těch obyvatel potraviny nebo jiné služby, takže vlastně vznikají takové jakoby z dola různé paralelní ekonomické modely, které vlastně narušují ten klasický zaběhaný systém, stejně tak. Někteří novináři vyměňují třeba ryby za tištěné deníky a tak, jakoby, taky tam dochází takovým zvláštním nepeněžním formám směny. A pak ještě jsou různá družstva samosprávná a spolupráce s venkovem a tak dále. Takže těch drobných iniciativ z dola je tam celá řada. Nevím, Katko, jestli si něco měla možnost vidět. No tak my tady máme každý čtvrtek trh, kdy vlastně přijedou právě zemědělci z různých jako z toho okolí, co jsou mě, a prostě naprosto normálně prodávají své prostředky nebo své produkty. Aniž by teda je prodávají třeba nějakou prostě řetězce nebo tak. Ono tomu částečně vlastně nahrává jako celý charakter toho hospodářství, kde vlastně asi 80% všech úniků jsou tvořený těma malýma a středníma. A je to koneckonců vidět i v tom městě, že tady je prostě strašně moc takových různých jako malinkých obchůdků jako s čímkoliv, jo? Prostě od nějakých tegáren, právě nějakých jako ovocových zelenin, ale i takové věci, které třeba už
jako v Česku jsou vidět hrozně málo kdy ve velkých městech, jo? Jako právě nějaký elektron. Žádný velký řetězce tady nejsou, tak jsou prostě malinký elektra, malinký obchody s televizema nebo s rádiama, prostě všechny tyhle ty věci jsou jako malo. Jo? Takže si myslím, že samozřejmě spousta třeba musela zavřít, jo? Ale že je to asi udržitelnější, než když je to závislý na nějakých jako velkých mezinárodních řetězcích a tak. A to tady fakt skoro není, když pomenu oblečení třeba. Jinak jako vůbec. Ale jak říkám, třeba co se týče těch různých trhů, tak to se objevilo všude možně, že prostě ty zemědělci začaly prodávat ty věci prostě dříve. Právě že i začaly výjíždět do těch měst a tak. Poslední čas na poslední příspěvky, prosím, máte nějaký otázku či komentář? Já bych se chtěla zeptat, jaká je teďka aktuální situace nebo pohled na cizince v Řecku a jak to bude i do budoucna, jestli díky těm dohodám s Evropskou unii a eurozónou a pak se třeba na něčem nedohodnou a oni budou muset vystoupit, což je možná nereálné, ale může se to stát, co to všechno pro nás bude znamenat. Tak co se týče, já neznám úplně nálady řeckého obyvatelstva, když program si rezíš, tak si to dovolím, tu otázku jaká je, jakou upravit. Tak ten říká v zásadě dvě takové důležité věci. Jedno je to, že to už zmínila Katka, že děti imigrantů, které se narodí v Řecku, by měly mít automaticky řecké občanství, bez ohledu na to, jaký je status jejich rodičů. No, prostě se narodili na řecké půdě, tak automaticky. A druhá, možná důležitější věc je, že jak je Řecko hraniční zemí Evropské unie, tak přes něj proudí ten primární vstup do EU. To znamená, že na řeckém území je spousta takzvaných, jak to říct, no, záchytných táborů, které jsou ale, kde ty lidi žijou ve strašných podmínkách, vlastně, téměř jako nelidských. A program Syrizy je zrušení těch táborů okamžitě, protože to je nedůstojný. Kde bude určitě velký konflikt právě s nezávislými Řeky, kteří jsou velmi striktně pro jakoby, kontrolu. Kdyby Řecko vystoupilo z eurozóny, tak by se musela proměnit celá hranice Schengenu, což si nedovedu představit, že by se EU, to by nebyl Schengen. Ale jo, no, to bylo moc. Kdyby je vyloučili úplně se zatrestal, tak to ne. Ale myslím, že pro nás by se, v zásadě i kdyby odešli z eurozóny, by se pro nás nic neměnilo, protože by byly součástí EU, zůstaly by v schengenský prostoru, pokud by je nechtěli potrestat teda ještě jinak, jako zvláštní opatření, ale že pro nově vstoupivší země například neplatili ty ochranné, takzvané ochranné limity, že byste nemohli volně pracovat, ale myslím, že zpětně by se zavádělo velmi, velmi těžko. A tak nevím, jestli si pro nás by to ještě něco znamenalo. Jinak samozřejmě co je nepříjemné, jsou aktivity Zlatého úsvitu, který vlastně ta jeho pouliční část, ty gengy, vlastně pravidelně provádějí takové nájezdy na ty čtvrti, ve kterých imigranti bydlí, protože často bydlí, že jo, tak jako bezdomovci bydlí v různých opuštěných budovách, přespávají v různých papírových krabicích a členové Zlatého úsvitu mají cvičení v podobě toho, jako kolik jako jich ulovíte, kolik jich prostě zmátíte na ulici, že jako ty noční přepadovky, kdy různě jako je napadají, tak to je ta jakoby stěná stránka. Ono to není jenom napadání, ono jako občas taky dělají to, že prostě pochytají a odvezou na policejní stanici, což je jako daleko větší, jako já to nechci to prostě to násilí bagatelizovat, ale takhle prostě normálně deportovat, co třeba jako jsou v té země ilegální, takže to třeba dělají taky. A právě proto, že mají sympatie mezi policisty, tak to není prostě vůbec problém. Takže Zlatý úsvit, co je blbý, takže skoro nestratil podporu. A že je evidentně prostě fakt velký problém, co s tím. Stejně tak jako je fakt velký problém, že se vlastně vůbec neví, co se stane, pokud budou teda ti jeho členové odsouzeni a zároveň mají pořád mandát jako zvolení poslanci.
protože prostě Řecko tohle to vůbec neřeší, co s tím. Takže to bude třeba taky jako taková asi nevyřčená challenge pro tu celou řík. Tak se tam se poslední příspěvek, měl by někdo zájem? Společenských kruhů se tak většinou rekrutujou ty voliči, teda voliči Zlatého úsvitu. No, já jsem viděla jako jeden výzkum, který řešil vlastně takového jako typického voliče různých stran. A u toho Zlatého úsvitu to byly obecně lidi méně vzdělaní, spíš chudší. Celkem bylo jako jedno, jestli jsou z vesnice nebo z města a jak to Řecko je to prostě rozdíl, že je důležité, kde víte. A celkově prostě s nižším příjmem. A potom teda v rámci té ulice, kde je to zřetelné, ale jinak ta skupina, většinou to byly muži, většinou to byly mladí muži. A antiklerikální, nechodili do kostelů. To je taky důležitý, jako v rámci Řecka, jestli jak často chodíte do kostela, se většinou dá jako vydedukovat, koho volíte, jo. Tak nechodí do kostela. Tak. Hrozí tam třeba i nebezpečí pro ty studenty, nebo jenom návštěvníky na dovolenou, nebo na další dobu, ne vyloženě imigranty, ale ty, co chcou tu země navštívit, nebo jestli by Kateřina jste poslala na sobě něco, nebo co se týče těch a vstupu k vám? Já jsem to řekl, že nějaké nebezpečí pro návštěvníky Řecka, že by je někdo ohrožil, ale jestli si něco měla jakoby pocit. No, já akorát na té demonstraci, ale to nesouvislo s tím, že jsem návštěvník Řecka, to souvislo s tím, že jsem šla prostě na demonstraci a tím jako povedlo se mi teda tomu jako nevědomky u někoho docela. Asi by to není zásad, ale jinak jako co se týče pro lidi takhle jako z Evropy, tak si nemyslím, že je tam nějaký jako zásadní nebezpečí. Kde samozřejmě může být problém, a to vím, že se stalo v Atenách, jako jsou několik tam, ale Atenách, že byl snad nějaký jako indický profesor tam na místě, jak mi věříte, a že ho prostě zbušil Zlatý úsvit, protože byl tmavý. Tak to se může stát, ale pokud prostě jako v úzovkách nevypadáte podezřelé a nepůjdujete se zrovna v těch Atenách, tak si jako nic zásadního problému přistat. Tak, čas se nám nachýlil a rád bych začal pozitivně. A to zkusím ještě poslední krátkou otázku na Jana Majiče, případně na Kateřinu. Aby se nějak pozitivně zakončili, tak chci zeptat, byl tu první příspěvek od Jana Majička uveden novými antikapitalistickými stranami v Evropě a chtěl bych slyšet pár slov, jak je vývoj v jiných zemích. Víme, že ve Španělsku budou to svoby a vzniká nová strana, která má podobný zájem jako Syriza. Každý komentář k tomuto. No, to se vlastně, myslím, nalízelo na tom závěrečném, na tom oslovném shromáždění, kdy už bylo jasné, že Syriza vyhraje, tak se vlastně skandovalo takové pěkné heslo Syriza Podemos Venceremos. Syriza Podemos vítězíme. A Podemos, španělská strana, je to, co v Řecku znamená Syriza, aspoň podle slov jejího předsedy Pabla Iglesiase. A uvidíme, jak to dopadne. Na podzim budou ve Španělsku volby a uvidíme, kolik Podemos získá. Kdyby to byla druhá strana a druhá země a eurozóny, která by se takhle otřásla a vyhlásila válku austerity, tak ten rok 2015, který bude už jakoby končit, tak vlastně dostane znovu velké obrátky. A co se týče ostatních, tak nejsou v tom sami. V Portugalsku je Bloco de Esquerda taky strana, která odmítá austerity. Tak to máme ten jih Itálii. V Itálii jsou některá sociální hnutí, která mají aspirace na to taky vytvořit něco takového. Konec konců v posledních evropských volbách tam vznikla lista Cipras, nebo kandidátní listina Cipras, která se inspirovala jménem předsedy Syrizy a získala vlastně, nebyla to úplně špatně, to nebyl žádný průlom, ale na vlastně tu smutnou situaci, která na italské regionální levici existuje, tak to nebylo zase tak špatné. Ve Francii máme dva subjekty, Front de Gauche, Jeana Luca Mélenchona a
Novoparty antikapitalist, tedy dvě formace, které se snaží postavit nějak politice austerity. V Německu samozřejmě Die Linke, která je vlastně takovou velkou stabilní silou té evropské levice, se vším dobrým i špatným, co k tomu patří, ale to je vlastně na nějakou jinou další debatu. V Polsku vznikla ruch spravedlivosti společnej, hnutí sociální spravedlnosti, taky strana, která se konečně snaží vytvořit nějakou levici, nějakou relevantní levici v Polsku, která prostě v zásadě neexistuje, bohužel, je to tak. A v Chorvatsku vznikla Dělnická fronta, nová formace, takže a takhle bychom mohli, na Ukrajině teď vzniká nová formace, která je reakcí na Majdan, na ty hnutí, která tam vznikla. To znamená, nějaká jako dynamika na evropském kontinentě je, myslím, zřetelná. A o tom jak to bude, tak hodně se dovíme v tomhle roce. Já si pořád myslím, že 2015 bude velmi bohatý na tyto události. A pokud všechno dobře dopadne, tak některé představitele bychom měli mít v květnu tady na konferenci o nových levicových stranách v Evropě, takže bude možné naživo vidět, slyšet. A... No. Já bych ještě jako dodala, že celá ta kampaň Syrizy, včetně teda toho posledního mítingu, kam se jako opravdu sjeli různí levicoví aktivisté z celé Evropy, tak byl přítomen právě Pablo Iglesias, předseda Podemos. A i co se týče té kampaně, tak byla mimo teda jako tý řecký roveny, tak byla hodně mířena pro Evropy. Jakože prostě bylo evidentní, že to fakt není jenom o Řecku, ale že to je strašně důležitý pro další kurz Evropy, což samozřejmě je jako super. Zároveň, a nechci malovat čerta na zeď, ale pokud by se z nějakého důvodu Syrize nedařilo, tak to tak prostě taky můžou být negativní následky. Ale věřme, že se prostě dařit bude a věřme, že to prostě pomůže se evropský radikální, ale i evropský jako normální levici nějak obnovit, že se povede jí v podstatě nějak jako revitalizovat a že se jí povede vymanit z toho neoliberálního klíčí, protože to prostě není levicí ani trošku. Tak, už se nás čas pleče nachtívil. Já bych rád poděkoval všem řečníkům, vám za účast, za příspěvky a podněty pro diskuzi. A věřím, že jak Jan Aniček uváděl svůj příspěvek o hodně antikapitalismu, tak v této a ještě bohatší sestavě se potkáme na konci května právě na něch antikapitalismu. Přesné datum se včas dozvíte. Můžete vítání a děkuji za účast za diskuzi a můžete ještě si nabídnout časopis či podepsat petici. Děkuji vám za dnešní večer.